Před malou chvíli jsme dokončili instalaci našeho prvního prezidenta, zatím tajemnou instalaci, protože není odhalena. A já mám u mikrofonu toho, kdo vlastně celé dílo spáchal. Dobrý den. Vy vlastně jste dokončil teď momentálně instalaci tady zde na Smetanově náměstí v Roudnici nad Labem. Je to socha, první socha našeho prvního prezidenta vůbec v Roudnici. Řekněte nám něco o tom, jak vznikala a kde jste čerpal inspiraci. Tak byl jsem osloven pravděpodobně díky předchozí práci. Jsem byl osloven vlastně v městem Roudnice, nebo lidma z radnice roudnický, a dostal jsem nabídku vlastně udělat teda hlavu Masaryka pro Roudnici, z čeho jsem byl zpočátku vlastně jakoby rozpačitej, protože hlav Masaryka, jak asi všichni ví, tak je opravdu jako hodně, takže to je... Vy jste dělal třeba Václava Havla, ten toho máte mnoho dalších žijících i nežijících. Jasně, to jo, ale to je vlastně asi první, zřejmě první nežijící. Bylo to, jako, bylo to vlastně těžší tím, že vlastně těch soch, těch portrétů je hodně. Prostě, no, takže člověk se potýká s tím, že nechcete kopírovat. Nechce kopírovat, vlastně, nechce být vlastně... No, to je jako v tom ten problém, no. Chcete být originál? A jste originál? Já jsem si vlastně při té práci, to nevím, to asi posoudí rád bych, ale to asi posoudí ty, co se na to budou dívat, kdo to uvidí. Já jsem sám svým kritikem být moc neumím, já si ty věci kritizuju jako při té práci a vidím vlastně, potom, když to dodělám, tam stejně vidím, jenom to špatný. Takže... Co bylo nejtěžší? Nejtěžší... tak asi to, co jsem jako zmínil, no, vlastně to množství těch předchozích vlastně vypodobení, který člověk zná, vlastně, když se o ten obor zajímá, tak vlastně nějakým způsobem mu utkvěj, ulpěj, a pak vlastně je hledat tu cestu, jak tu věc udělat vlastně jakoby znovu, aby... Pracujete víc s fotografií anebo s filmem? Z fotografií, tak ten filmový materiál z doby, kdy žil Masaryk, je dost vlastně jako nečitelný pro nás, nebo jako vlastně je to takový kvalitativně lepší fotografie. Z té kvality toho materiálu se podle něj moc čerpat nedá. S fotkama je to lepší samozřejmě, těch je hodně, tak ty fotky jsou většinou jako reprezentativní. Vy jste prozradil, že to máte, jak se říká, zmáknuté lidově, že Masaryk se nechával fotit vlastně z té, jak se říká, lepší strany. No, vypozoroval jsem, teda mám pocit, že vlastně většina těch portrétů, jako, nebo těch fotografií je vlastně z té jakoby jeho levý tři čtvrtky nebo profilu, a že vlastně ta pravá tvář se nikde moc neobjevuje, vlastně, že tam zůstává skrytá, prostě, protože tam jako vlastně byla nějaká jako asymetrie, takže tam asi jako věděl jako státník, vlastně zřejmě vlastně věděl, jako, že... Věděl, co je dobré. Asi já myslím, že to tak bývá jako u více osob jako veřejného života. Že... Jak dlouho jste vlastně tu práci dělal? No, tak měl jsem na ní zhruba půl roku, v nějakou dobu vlastně na tom pracovala slévárna, vlastně potom, co byla hotová teda ta moje hlava z líny. Já jsem na tom pracoval asi 3 měsíce, ale jako ne intenzivně, zase jako tak průběžně. Já jsem to rozdělal, pak jsem se tomu vrátil po nějaký... Zralo to? Je to lepší, když se to dělá úplně jako na jeden zátah, no. Že to pak člověk má jako odstup, podívá se na to, co zkazil minule, a aby mu zkazit něco zase jako novýho, takže je to takový proces, no. Co byste vzkázal Roudničáku? No, tak nevím, jestli přímo vzkázal, žádný asi vzkaz by asi měla být vzkaz ode mě, snad jako je ta socha, nebo ta hlava, a asi bych si přál, aby se s ní nějak jako zžili, nebo aby se zžila s Roudnicí, a aby jsme ocenili kvalitu. Abyste ho ocenili a aby se identifikovali s tou hlavou, že je to i Roudnická, i Roudnický Masaryk. A je to náš prezident. A byl to náš prezident. Děkuju za to, že jste se s tou prací, jak se říká, popral, a že jste nám tu bistu nainstaloval a ve finále i představil. Díky a naschledanou. Děkuju, naschledanou.
ke slavnostnímu odhalení bysty prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka starostou města dojde v pondělí 30. října v 16 hodin na třídě Tomáše Garrigua Masaryka u Smetanova parku. Všichni jste srdečně zváni.